Ale nikdo tam nemá.
Pojď, pojď, nevíjí. Dobře, na tebe.
Nenechte se znervoznit, to byste mu udělali radost. Peťo, pí! Snímá to vůbec. Jano! Máme gola, vyhrajem. Pojďte normálně hrát! Tohle tak... To zůstali míč pěkně a výborně. Teď ho dáme. Sobě! Dáme gola! Výborně! Ježíš, takový no, ty ještě tam jsem pom... Není. Čeká! Pohle čas 0-2. Co? Kdyby prohráli všichni, tak by to bylo jedno. Gol to nebude. Zavzíku!
Počasrát brašu. Jdeme
pojďte za něj! Pojďte za něj! Bule na prostě. Proti němu, co předávám? Pojď, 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 pojď! Nevyprdem se na něj, protože je to sprosťář. Už zase upad, vole, jdu kartou. Již nemůže, ne. Jde má křiče, vej. Honzo, pojď, pojď, pojď. Ale vidím to dopředu. Jadu, jadu. Dobrá. Dobře. Výborně. To si mohl do ruky. Hraje, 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 hraje. Malo ti tělo, vstávej! Pojď to na auto! Zase to Tam. Počkejte, ještě kouč, ještě. Počkáme. Si mají říznout tak, ať pořádně, ne? Pojď, Vášo, pojď, pojď, Vášo! To není o tom, že by on chtěl nebo nechtěl. On si myslí, jak to dělá, jako dělá to Ty jsi prvej, ne? Já to mám za mnou, ne? Jej!